No ahoj, já vás vítám u dalšího dílu z World of Tanks. Budeme hrát teďkonc s dvojkovým tankem, toho jsem si koupil teďkonc. No, nebudeme to zdržovat. A no, můžeme jít do bitvy. Koukám, že už se mi to načítá. A za chvíli pojedeme, jsem první dokonce, to se stává málo kdy i na počítači, takže být první je výhoda i nevýhoda. Když jste první, tak po vás všichni jdou, ale když jste zase první, tak můžete vést vedete vlastně ty spojence. Já hraju se stíhačem, jak můžete vidět. Zkusíme tohohle z toho sejmout. Ne, neskusíme. Leda, že by si pověl, což on neudělal, on není blbej. A tamhle je konzi. Jo, tamhle je nějaký. Cruiser 3. No. Průrazové. To nebylo nic. Kámo. Bum. Už si nevšimnu. No. Nevyžijete mi toho. No. Zabijte ho někdo. Už nechci, aby to byl Ne. Ať povede víc. Bum. 137. Proč jdou po mně? Bum. Ach jo. Mně to se stíhačem a tanku prostě nejde. Bum. Aj. No tak půjdeme do garáže. Nebyla to dobrá bitva hned na začátek, ale mám ještě od Sovětského svazu BT2, taky nový tank. Ať si s ním zahrajem. Jak vidíte, jak asi můžete slyšet někteří, co se na mě díváte, tak já tady se ještě musím připravovat do školy. No, vyrážíme, tak jdeme. Jsem druhý a kde je první? ATčko. To je tamhle. Má dost pomalý otáčení hlavně, ale zase je rychlej. Taky má svou výhodu a nevýhodu. Já vám něco ukážu, jo. Koukejte. Tak si pojďme. To je nestejný. Kde by si to Bum! Bomba! No, to často. Tak jaký šmejt to po mě pálí? Ne!
nechci tak dostávat takovou nakládačku. Minus 1 hápko. Nevím kam mířil, ale tam nechci umřít s novým tankem. Jak vypadá? Ach jo. Se koukneme na toho prvního. Dobře, tady snajpí. Bum ho! Proč nemíří po tamtom? Když je blbej, tak je blbej. Chyni! Toho mám taky, nebo jsem aspoň měl. Na kompu mám T90, počkejte, já se kouknu. Na počítači mám největšího T91 Heavy. To je taky japonský tank. Ty porazíte. D1. Ten to tam kepuje, dělá blbě. Musím kouknout ještě na druhýho. Třetího. Čtvrtýho. Jsme jenom 3. Břevon. Dobře jde po D1. Pozor! Tamhle. Ten ne. Mrt mě zabil. Aj! Už jenom 2 jsou. Což znamená, že no, ten tady kempí. Natáčíme. Škoda, no. Namontovat. A namontujeme i tohle. Vyzkoumat tohle, to namontujeme. Munice použít. ATčko 153. Aj. My se koukneme ještě na výzkum. Já nevím. Jestli jít do tady ATčko. Počkej. Jo, tady u Američanů. No, tak nic. ATčko, no to zůstává takhle. No, my se zahrajeme ještě jednou.
Tak jedeme. Jsem první. Vidíte, tohle dělo už nemá zásobní. Minule jsme začínali z tamtí strany. Tohle tank je strašně rychlé. Se zajedu. Nikam se nezajedu. Pojď, ty si mě netrefil. A ty jo. Panzer objíždí, hlásím. Tohle dělo je hodně nepřesný. Musím ho jako... Boom je mrtvej. Dostali to. Tvrdě jsme je zasáhli. Sotva jsme oškrábli. Co jako mi sem lezou? Snad moje kemp místo, ne? Nepřátelský tank zneškodněn. No, zneškodněnej seš ty. Kurňa. Pozor! Pořádný zásah. Pojď, utop se. Já bych mu to tak přál, aby se utopil. Cela neprorazila. Bum. Nehejbej se. Ať se nehejbe. Tak ho. Tahle prošla přímo skrz. Nedá se nic. Nedá se kouřit, tak. Trefla do černého. Hledá. Je po nich. Najdi nám další cíl. Kurňa. Tahle prošla přímo skrz. Chtělo by ho to znaš. Řidič to dostal. Nemůžeme jet dost rychle. Chtělo by ho to nějak. Bylo hodně narychle vystřelený, ale objíždím ho, objedu ho. Aha. On si jako myslí, že je nějaký boss? Že mě... Skvělý zásah. No, skvěle seš ty. Pořádný zásah. Ta hlava nestíhá. Takže do mrtvoly, no. Počkej, takže ještě to je 2 medium. Naštěstí, že víme, kde jsou. Ne. Neobsadíte. To nerozstřelím. Co jako? To je 2 medium zneškodněnej? Ne. Ale tenhle jo. Vyhrali jsme bitvu! Bitva skončila! No, vyhráli jsme, dobře se nám dařilo.
nebudu aktualizovat účet. A každopádně si zahrajeme s ATčkem, no, máme málo zkušáků u něj. Zase jsem první. Ach jo. Mě nebaví být první. Nikdy mě to nebavilo, nikdy mě to bavit nebude. Každopádně tahle bitva by mohla být poslední pro tenhle díl. No, tahle bude snad vítězná. Počkej. Mám nápad. Budu kempit. Jo, je to dobrý nápad kempit. A teďko se poslední. Koze 2. Chtělo by mu to vrátit natura. Nevím proč síly, když tam nikdo není. Aha, asi ho viděli, no. Tak. Zautočte. A to je základní spíš bych mohl dát. Ty hajzle. Nebudeš střílet po mých vojácích. Jo? To se ještě vyřídíme, chlapičky. Tvrdě jsme je zasáhli. Se ještě vyřídíme, chlapečku. Chlapejnku. No. Poškodili jsme jejich pancíř. Nevadí mi málo zabili. No tak tahle bitva vítězný nebude, ale ještě to dokoukáme tu bitvu. Jedou, no, jdeme. No. No, pojď. Počkej, ten s těma 18 hápkama, ten už umřel? Jo, umřel. Na toho bych se nedovoloval, kámo. To nevypadá dobře. No, takže... No, dokoukáme tu bitvu, teda 4-4 je to vyrovnaný takový, tak ještě dokoukáme. Počkej. Jsou jenom 2. Jeď pryč někam. Víš, že to nezvládneš. No víš, ty tam budeš stát jako debil. Bílek. Ale ty jsi blbou nejapnej, jako jsme se o něj dneska učili. Jo.
Tak ještě ne. Uvidíme, jak to nezvládne, tak. Tak čau a dalšího dílu, no, naschle.